dnešku povede Modrá 2-0. Všichni pro to uděláme vše, ať je Masaryková univerzita. A děkuji Mendelově univerzitě. Basketbalisté Muny porazili v utkání univerzitní ligy tým Mendelovy univerzity. I přes úvodní snažení týmu z Mendelů měli hráči Masaryčky zápas pod kontrolou a nad soupeřem si průběžně vybudovali náskok díky skvělé střelecké formě napříč celým kádrem. Nakonec rozdílem bezmála 30 bodů zvítězili hráči Muny 90-62. Basketbalisté Masárny obhájili loňský souboj univerzit. Stejně jako při hokejovém derby univerzit nechyběla soutěž o hlasitější tribunu. Překvapilo mě, kolik lidí tady vesměs přišlo a jaká tady byla atmosféra. Bohužel musím uznat, že Mendelu fandilo mnohem líp, protože jich tady bylo víc a byly mnohem hlasitější. Basketbalové derby Muny proti Mendelu doprovázelo i výročí obou univerzit, které letos oslavily 105 let. Symbolická byla i cena lístku, a to 105 korun. Zápas přilákal okolo 900 diváků, kteří malou halu staré z arény Vodova vyprodali. Masaryčku čeká tento rok ještě zápas VUD a Univerzitou Palackého. Odvetná utkání čekají týmy na jaře. Pro Muny TV Jakub Mejzer a Antonín Košťál.